А достав нове і отримав нове ім'я. Кожен з нас має бути Божій бойовник. Кожен з нас має, має, має бути таким Божим Бомєм. Слухай Ізраї Божі бойовників. Сліж Ізраїлю. Потім řeчена: милуй Бога. A potom tam skázno, lubi Boha. Celým srdcem, celou duší, vší silou. Celou duše, celým srdcem, celou duše, vší silou. Si. E, na to slovo miluj. Na to slovo lubi. To znamená, láska je ukřižovaná. To, to je načal, lubov je rozpijáta. Tou láskou je Ježíš. To je lubov je Jezus. Tou boží láskou je Ježíš. To je boží lubov je Jezus. A... My, mám mít v sobě. my ji máme mít v sobě. A ta láska vnáší, dává věčný život. I ta ljubov nosit, dá je věčný život. Když ji máte, takže vy majete, tak budete dávat ten Boží život. To budete dávat to Boží život. Je Ježíšův život. To Jisusové život. Či ta láska je jedna. Ta ljubov je odna. K Bohu, ke mně i k blížnímu. Do Boha, do sebe i do blížnímu. Ta čistá. Ta čistá. Opakem je egoismus. Protilážně jsou je egoismus. Palešná ljubov.

To je, to je, ta čistá láska. To je ta čistá láska. Ztratit svoji duši pro Krista. Ztratit svoji duši rádi Krista. V naší duši. V naší duši. To je dísno soma hamartolon. To, dísno, to je soma vlastně tělo hříchu. To dísno, tělo hřícha. Ten hřích není jenom v našich, v našich údech. To je hřích není jenom v našich členech. On je zakořeněný в нашій душі. Але він і закорінений в нашій душі. У них це проявує жадості, пожадливості. В членах проявляється пожадливість. А в душі піхо. А в душі пихою. Це є то я ще не буду. Що є гірше, то я зараз не буду вирішувати. Обоє зле. Обидва погано. Ми з тим мусимо боротися. Ми з тим мусимо боротися. І з піхом, і з злою жадостю. І з, з поганою пожадливістю. Та інфекція в тій душі. Та інфекція є в тій душі. Вона творить ту напрямку. Вона творює ту суть. Вона овлівнює той гріх могутності душі. І той гріх впливає на могутність, на силу. То є розум. Тобто на розум. То є вули, волю. А то сон наші цити. І наші відчуття. prostě činí z nás otroky. Činí z nás rabí. Či my máme ztratit tuto náplň duše. A my máme ztratit tuto suť duše. I to centrum. I to je centr. To kamenné srdce. To kamenné srdce nebo jak říká písmo lstivé srdce. Abo jak se te písmo káže to lukavé srdce. Ale jak Ježíš říká nitro. Abo jak se skáže nutro. Ze kterého vychází vraždy, cizoložství, násilí. Z kterého vychodí bys. Co či, je člověka. Násilstva, ta, co skvrňuje. Ne to, co jich člověk A ne to, co jí. Ten hřích, to zlo, které je v nás vtělené. To je hřích, to zlo, jak v nás je vtělené. Skrze prvorodný hřích. Čeres prvorodný hřích. <laughs>

To je celé to tajemství. I v čem je celé tajemství? I modlitby, i, m, t, i pravdivé misijní modlitby, i, pravdivé misijní modlitby, i další zkušenosti s Bohem. I nastupných dosvědí s Bohem. Aby vám to ukázal konkrétně. vám to konkrétně ukázal. Aby si to mohli vyzkoušet. Abyste si to vyprobovat. Aby jste si mohli dělat takový trénink. Aby mohli zrobit takové upravlání. A uvidíte, jestli to funguje. I pobažte, že ono funkcionuje. Mně to funguje. Mně to funkcionuje. A on bude fungovat i vám. I bude funkcionovat i vám. Takovou jednoduchou jakoby modlitbu. Taká prostá modlitba. Vy řeknete. Vy řeknete. V boží přítomnosti. boží A... přítomnosti. A to je málo boží přítomnosti. Ale to málo v boží přítomnosti. Vy zároveň se celé vydáte s tajemstvím Chris, eh, smrti, Vy... Kristova ukřižování. vy celkově to vydáte do toho tajemstva kristového rozpětě. A vlastně prožijete to slovo spolu ukřižování. I prožijete to slovo spív rozpětě.

тера прийшла з диявола. Яка прийшла з диявола? А отплата за гріх. І за відплата за це смерть фізична і духовна. Фізична і духовна. Чим końчи właśnie 6-й вірш Ріманум? завершується 6-та глава Добрівлян? Чи ріка отплата за гріх є смерть? Що каже? Написано заплата за гріх є смерть. Але життя вічне в Христі єжи. Але життя вічне в Христі Ісусі. Чей то не песимізм? То то не песимізм. To je naděje k vítězství. Ale naděje do pémo. A istota vítězství. která je v Krístu. Já je v Christi. Nikde jinde. Můžete si pozopakovat. Můžete si povzrit. Ztrácím svou duši. Vtračím svou dušu. Ztrácím své srdce. Ztrácím hřích z Evi. A můžete si uvědomíte velký černý tuman. A projíte otázku, to... jak? jak? A odpovíte. I výpověď. Starý člověk s Kristem byl a je spolukřížován. Starý člověk s Christemů rozpětý. Či ten starý člověk. To, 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 je starý člověk. To je ten černý mrak. To je, to je, černý to je ta otruta hříchu. To je ta otruta hřicha. To Ježíš vzal na sebe. Co Ježíš vzal na sebe. A v tom vrcholném boji. I v té vršení bojby. Řekl. <laughs> skazal. Eli Eli lama sabachtani. Eli Eli lama sabachtani. A potom dokonáno. A potom. A oči v ruce vydal svého ducha. Zvršilo se i oči v ruce tvoje svého ducha. Ale my zatím prožijeme to spolu ukřižování. Ale my pokud ještě to spolu rozpijatě. Řecké slovo je synes staurotche. To tak po To znamená, to je spolu ukřižování. To znamená, že spí Ale my prožijeme jenom <laughs> částinu toho. Ale my prožijeme díky částím toho. Můžete si v duchu představit třeba, že jste Že nad naší země koulí visí kříž na něm Ježíš na němu Jezus. A ty cvěky, které přibíjají jeho nohy, zároveň přibíjají i vaše ruky odnočasně přibývají i vaše ruky. Nebudeme řešit, jestli nohy byly přibíte jedním svěhem nebo dvěma. Nebudeme vyřešívat, že nohy bude probíteným svěchom či dvěma. Písma ten to není napsané. Když vám vyhovuje, můžete říkat, že dva. Jak se vám to podchodí, to můžete říkat, že A nebo jeden. A Umělci to malují podle toho, jakým to vychází. My si to maluje tak, jakým to vychází. A nebudeme o tom vést nějaký teologický spor. Nebudeme zaraz vést nějaký teologický spor. Protože by to bylo do ničeho. Tomu, to dva, Pravda dva. jedna, že Kristus, je o nohy byli ukřižováni. Pravda je jedna, Kristovi nohy byly rozkřižovány. Čili. Představíte si, že vaše ruky jsou zároveň ty cvěchy, které přibíjejí Ježíšovi nohy, je, i vaše ruky. Ujvi si, že ty cvěchy, které probývají Ježíšovi nohy, jednocasně probývají ti vaše ruky. Ale to fyzicky nestačí. Ale fyzično to nestačá. To spolukřižování spočívá ve vnitřním. Ta spíru zpětí spolehá v vnitřnímu že to, ten starý člověk je jeden. Že ta stará lidina je jedna, Či ten hřích, to je ta otruta, má stejný program. To, to, to je hřích, ta otruta má tu samou programu. E, eh, napchat člověka do pekla. Zapchat lidinu v peklo. To je hlavní program. To je programa. A my musíme prostě tuto rafinovanou leš Да там кам подиви. І ми ту рафіновану брехню мусимо дати там, де де, де вона належить. На хрестовій. На хрестовий хрест. А тетька, можете ви упакувати? Можете тільки повторювати? Не можете ж яка. Э, старий чоловік з хрестом був, а є сполупшижова. Не можете повторюєте, старий чоловік з хрестом була і є спораспята. Задумайтеся. Ви то до того можете повагати. А ви можете се заставити? Але можете зупинитися. А зачат місії. І почати місію.

Інженери спасенні не будуть. Але не будуть вони спасенні. Тому що вони мають вільну волю. Тому що вони мають вільну волю. А вони з них не хотіє й би спасення. І багато з них не хочуть бути спасеними. І витарі жили мільярдів лет. Навіть би тут жили мільярд років. Там би все не обрати. Вони б не навернулися. Може, все з такінчу якесь. Вони, можливо, вираз такою людиною зустрілися. Втеся до слова тотожний Зержі асе злем. Яка дослівно утотожнилася з брехнею і злом. To se Prostě to hovoříte do stěny. To tak, jak hovoríte do stínky. To, to člověk říká... To člověk dostal, jako by viděl v těch očích toho démona. To lidina do stěny, jak by bačila v očách toho lidiny démona. To už je, to už je médium démona. To je médium démona. Tito lidi odkopli Boží lásku. Taky lidi vytkynuli Boží lásku. Boží láska, Boží milosedví je jenom v Kristu. Boží ljubově, Bože milosedí je tím v Christu. Títo mluví o Boží milosedenství. Tí, hovoří pro Boží milosedě. A je to jenom zámínka k tomu, aby mohli žít ve hříchu. Abo v herezi. Tak je podvod. To se obmán. Бог є милосердний, а Бог є справедливий. Бог є милосердний, але Бог є справедливий. А милосердний нам тих, які прийняли Ісуса. Але милосердний тільки для тих, які прийняли Ісуса. А ті, ж його відмітли, ті, які його відкинули, на них долега Божа справедливість. То для тих відноситься Божа справедливість. А відплата за гріх є смерть. А відплата за гріх є смерть. Але в Христі є, є прощення гріхів. Але в Христі є прощення гріхів. Нігде інде. Нігде інде.